Dobrý den. V pravidelný čas pro vás máme aktuální informace o dění v regionu. Ředitelé dvou nemocnic ve Zlínském kraji končí. Z Želechovic u Zlína putuje na Ukrajinu potravinová pomoc. Zlínští fotbalisté stále nemohou vydýchat sobotní porážku s Mladou Boleslaví. Dva ředitelé krajských nemocnic končí. Rozhodla tak nová rada Zlínského kraje. Zlínskou Baťovu nemocnici povede bývalý ředitel nemocnice v Kroměříži Petr Pšikal. A kroměřížskou zase bývalý ředitel nemocnice ve Zlíně Pavel Celábek. Do vedení zdravotnických zařízení v Kroměříži a ve Zlíně se tak dostali lidé, kteří už zkušenosti s řízením nemocnice mají. My jsme v podstatě udělali krok, který se už delší dobu očekával, a právě proto, že to v těch nemocnicích jakýmsi způsobem pořád bylo i probíráno, tak jsme se rozhodli prostě vyměnit celý ten tým. Bývalý hejtman Zlínského kraje a současný statutární náměstek Libor Lukáš ale změny v nemocnicích označuje za předčasné a nekoncepční. Pro mě tady došlo k jakémusi komunikačnímu šumu. Osazení bylo hlasováno z poměru 5-4 a to si myslím, že bychom měli v dalších tématech minimálně napravit. Pro mě je to záležitost, bych řekl, odborná nebo odborně manažerská, chcete-li, a já se nebudu zabývat politickými okolnostmi. Podobně se vyjádřil i lidovecký člen rady Petr Hradecký. Personální výměna v nemocnicích je ale podle hejtmana Mišáka důsledkem i toho, že bývalé vedení kraje převedlo nemocnice na akciové společnosti. Ty by se měly pod novým krajským velením převést na neziskovky. Lucie Valová, RTA, Zlínský kraj. Zlínská humanitární organizace Samary a občanské sdružení Pomoc bez hranic dnes vyslali na Ukrajinu kamion zrní. 10 tun pšenice je určeno chudým lidem v oblastech, které postihly povodně. Zrní pro Ukrajinu darovala zemědělská firma z Želechovic u Zlína. V jejímž areálu se také nakládalo na kamion. Na místo určení potraviny doveze Jan Lauterbach, který pomoc na východ vozí už mnoho let. Sám přiznává, že tyto cesty mají svá rizika. Bývávalo to kdysi jako nebezpečné, ale dneska si myslím, že jsme se posunuli trošičku někam jinam. Takže to, co nás tak nějak utiskovalo v minulosti, tak dneska už není pravdou. Obilí doputuje do Podkarpatské Rusy, kde z něj bude umletá mouka a následně upečené pečivo. To dostanou potřební lidé, kteří při letních povodních přišli o všechno. Vlastně bylo zaplaveno přes 800 hektarů půdy, pšenice a tak dále, čili neurodilo se. V obchodech se toho moc nekoupí a když tak strašně zadraho. Samary pomáhá Ukrajině dlouhodobě. V létě její dobrovolníci například opravili nemocnici ve městě Vinogradovo. Zdeněk Dvořák, RTA Zlín. Soud v Londýně dnes rozhodoval o vrácení trojčat Pekařových zpět otci Františkovi do Velíkové na Zlínsku. Do Anglie děti odvezla v létě jejich matka Jana Pekařová, ačkoliv byly svěřené po rozvodu do péče otce. Do uzávěrky tohoto pořadu nebyl rozsudek soudu známý. Navrhněte korunku pro novou Miss Akademia. S takovýmto nápadem přišli realizátoři úspěšné studentské soutěže o nejkrásnější vysokoškolačku České republiky. Návrhy korunek můžete zasílat do 9. ledna 2009. Do tohoto data se mohou také všechny adeptky na titul Miss Akademia přihlásit. Zlínští hokejoví junioři se rychle oklepali z porážky s Litvínovem a hned v dalším zápase si poradili s Chomutovem v poměru 3-2. Valeši se díky vítězství posunuli ve vyrovnaném středu tabulky na 7. místo. Na vedoucí junior z Vítkovic ale stále ztrácejí 18 bodů. Krásný předvánoční dárek dostali návštěvníci Zlínského kulturního institutu Alternativa. Na právě otevřené výstavě s názvem Obrazy z cest se představuje absolutní špička našeho současného výtvarného umění. Konkrétně jde o obrazy z cest 9 autorů a ještě konkrétněji o cesty po Brazílii, Kanadě, Španělsku a Francii. Pozoruhodné je, že hlavní hvězda projektu žije v Praze, učí v Plzni a Banské Bystrici, ovšem v srdci má docela jiné místo. Já jsem už objevil nejkrásnější místo na světě, ten ráj pro nás, a to je v Beskydech. A pokud mám nějaký volný čas, nějaké okýnko, jedu tam. Mezi 8 muži figuruje na zlínské výstavě jediná žena. Pracuje v Praze, ovšem i ona má k východní Moravě vřelý vztah, a to z mládí. Já Zlínu vždycky jsem fandila, vždycky fandím a mám ho strašně ráda. Jedinečná podívaná ve Zlínském kolektivním domě skončí až v příštím roce, v jeho 10. lednovém dnu. Jan Čada, RTA Zlín.
Zlínští fotbalisté stále nemohou vydýchat sobotní porážku s Mladou Boleslaví. Cítí se poškozeni především kvůli neuznanému gólu Libora Žurka. Vedení klubu proto zvažuje stížnost. Sporný okamžik přišel v 79. minutě. Po Vyskočilově centru prodlužoval ve vápně Bača, míč se dostal až k Žurkovi a ten skoroval. Pomezní Martin Večeřa však odmával offside a domácí radost poslal k ledu. Vedení Teskom je však přesvědčeno, že Žurek v offsideu nestál a zvažuje podání stížnosti ke komisi rozhodčích. Na výsledku zápasu se však ale stejně nic nezmění. Jeho podobu napsalo dvojí zaváhání domácí obrany v čele s gólmanem Baránkem. První minelu potrestal Papadopoulos. Na té druhé si parádně smlsnul Řezníček. Zlín prohrál 0-2 a po podzimu mu patří poslední sestupová příčka. Bodový scénář dnešního vysílání je vyčerpán. Přeji vám příjemný večer.